410, turbo LED. Jedná se o velmi úspěšnou konstrukci československých aerolinií. Po roce 1990 se letouny L410 objevily v letovém parku několika menších leteckých společností v České republice. Zájemce, nové zákazníky, jako mnoho stále potřebujeme. Dokonce... Konečně L410 turbo LED vzlétl, takže já dokončím tu původní myšlenku. V současné době dokonce vznikla upravená, modernizovaná varianta, která je označovaná. Je to letoun, který v současné době provozuje Centrum leteckého výcviku v Pardubicích, slouží k výcviku vojenských pilotů. Centrum leteckého výcviku je organizace, která...